Mimochodem, vybral si tam i další dnes známou osobnost, tehdy nadporučíka, nynějšího armádního generála a náčelníka generálního štábu Aleše Opatu. A také tehdy dalšího poručíka, dnes bývalého ministra obrany Jaroslava Tvrdíka, co by vojenského finančníka, který měl na starosti příslušníkům Braporu v Jugoslavii vyplácet měsíční finanční náležitosti. Mimochodem, vybral si tam i další dnes známou osobnost, tehdy nadporučíka, nynějšího armádního generála a náčelníka generálního štábu Aleše Opatu. A také tehdy dalšího poručíka, dnes bývalého ministra obrany Jaroslava Tvrdíka, co by vojenského finančníka, který měl na starosti příslušníkům Braporu v Jugoslávii, vyplácet měsíční finanční náležitosti.